Já se omlouvám teda. Ahoj, babi. Jani, já se omlouvám. My jsme ztratili klíče prostě. Pojďte. Tam opar taky všichni jsme takový. Pojďte. No. Pojďte. Tak co? Já jsem si na to. Máš dneska svátek, ne? Co? Máš dneska svátek. No. A žije Josef, ty. A Martin se dneska narodil. Můj. Babička bude mít 16. taky. Já jsem přemýšlela, co už Martinovi. To už měla, jo. Já jsem ale já to mi to dalo zase. Já jsem Martinovi koupila. No, já jsem koupila ponožky. Já jsem to šťastné, jak vlastně. Já bych chtěla, že po nich touží. Já on se tam totiž na něho rád chytal dýmujem. A co s tím bude dělat? Já to nosím. To si máme podvazky. Tady se takhle je to zazvíklad. Jste hloupí, když mám po nich touží. No, já se nezlobila, jenom přemýšlím, co s tím. A když to řekne, že je teplej, ty. Ale ne, on nosí moje tyhle, tak jako tak co máme vrátit ty moje. No. Taky to toho na to říkáš. Já nejchlap netouží po ponožkách. Ten bordel je horší a horší. A stojí nás víc a víc peněz. Ještě něco, Janí. Tam je cukr a tam. No, hele, Pavle. Podívej, hele, vezměm ten gros, takový škodný a zas udělal takovou kravinu. Ten vlk, rozvaraš, přišel, dal mu 2,5 milionu za co. A když se ptali, pro koho to má, kolik máte vůbec farářů? Nevím, my neznáme, mě to nezajímá, optejte se v kanceláři. Jo, dobrý, pokud to neudá, extrémně, tak to má dobrou já bych je žaloval. Já jsem zrovna nemocná po sladky. No tak je papej. Co tu dělá furt ten pes? Chodí, hledá, on bude chodit tam a zpátky. A srdci ke mně cigan jeden. Já se otočím, člověče, ono těch tam bylo 15. Jo, v tom, jak se vystupuje ven, tak říkám, co teď? Jo, po mně. Ne, no to, co, dá ti někdo facku a sebere ti mobil, nebo ti sebere peněženku a máš hotovo, ani nepoděkuješ. Já jsem to zažil, mě to nebude. A to jsem měl pistoli v kapse tenkrát. A ty jsi tam když jsem to nosil. No, koukej, no. Ostře nabitou a říkám tak, a říkám vedoucí, ale ještě pošlete za mnou jednoho chlapa, poněvadž já se zabít nenechám. Je, pamatuješ na toho, na šebestíka? Jak se střelili oko. Takhle otvíral lehem mnohodá. On to není problém. Jako problém. Vidí to, že... Je, mama. No tak ten zase toho to nešlo. A kam je ten škůn vedel? Ale všichni jsme s tím. To byla, ještě jsem tam nečičila na to, já bych byla ve zvuka. Přemestík je chudák mrtvej 30 let. Všichni jsme s tím. Já jsem měla škole. Já jsem měl to šampaňské a to krásně střelilo. A to bylo krásně. To bylo taky krásně. To bylo moc hezký. Já vím, že jsem to teda nedělala. Aby věděla, kdo co je. Já bych věděla, kdo co je. Já bych věděla, kdo co je. Na dědu svátek, na babičiny narozeniny. Na bráku svátek. Na bráku narozeniny. Ahoj. Čau. No, jsem ještě nestýl. Tady je ještě. Ona má narozeniny, se jí napočítá. Já se dáte. Já taky, mami, ti přeju hodně zdravíčka, dědo nevím. A já vám všem taky hodně. Taky hodně. Taky hodně. Co jí dám? Taky hodně. Tak. Dělá je Josef, aby jsme tu. A Marie, žádná. Tady jste. Tak já, a zároveň vás jste vás. Vás. Tak dědo, tady máš pytlíky, aby si měl furt do něčeho co balit. No, do mě tak. Tady máš, já ty sice hodinky máš už, ale tak já jsem to nevěděla.
jestli se na mě nebude zlobit, ale spíš je to dědovi, ale možná, že si to vemu domů, když to nebudete chtít, jo. Hele, to vyšívala tvoje maminka. No to dej, mám ten. Která maminka? Která maminka? Babička. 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 To jsem udělala radost. To je památka po tvojí mamince. To vyšívala tvoje mamča no. Na polštáře. Tohle bývá polštář jsem si udělala jinak a tohle to, tam to... zůstalo to vyšívaný, takže jsem vám to takhle... To je pravda, hezký. To bývávalo přeci, jste měli normálně na publiku. No, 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 no. A teď... to, Evičko, to je... Dědo, to je tvoje maminka, to dělala. Co nadělám? To už je nějaký hled. No. A je tam teda můj emblém, že jo, jako, že to dělalo pro mě, že jo, samozřejmě. No. Hele, Pavle. A, Eva, on řík, jo, vidíte, no, nevím. Je to na mamku, že jo, jako. No, čau. Čau. Ahoj. Ahoj. Šup tam. Jsi takový malý. No.